Derek is a Dereku, je pro mne velkou ctí, že jste přijel do Prahy, že s vámi mohu být zde na scéně. Obvykle v životě opak bývá pravdou. Otázka zdání a toho, co je pod povrchem vzhledu a zdání, obvykle opak bývá pravdou a nejde jenom o britskou pláštěnku, který lze obrátit na ruby. V americkém centru zaznělo, že člověk nikdy nenapíše báseň úplně správně, že vždycky něco chybí, vždycky je zatím něco víc a vždycky je důležitá otázka jazyka. A když říkáme, že opak je pravdou, tak člověk věří v to, jak používá jazyk, ale velice často jazyk používá nás. Vy jste vstoupil do tohoto světa a slyšel jste hudbu. Věřte mi, Derek má mimořádný dar, dar z největších, dar básnictví. A to, co by kdy mohl dělat, byla vždy jenom poezie. Řekněte nám, jak jste, jako když jste vyrůstal v Karibiku, v rozmanitosti různých jazyků, angličtiny, francouzštiny, kreolštiny, kde jste slyšel hudbu, kdy jste ji poprvé uslyšel a kdy jste si poprvé přál být básníkem? Já jsem vyrůstal obklopen hudbou a máme spoustu festivalů, svátků, zvláště o Vánocích a také bývají často hudební vystoupení. V tomto smyslu je naše společnost velmi cenná, velmi muzikální a právě v tom prostředí jsem vyrůstal. A hudba samozřejmě je důležitá jakožto hudba sfér, hudba, která vás vedla k básnictví. Kdy jste zjistil, že se stanete básníkem, že tomu to povolání věnujete svůj život? Kdy přišel ten okamžik? To každý říká, ale já jsem měl mimořádnou maminku, matka byla učitelka a měla také mimořádný herecký talent. Recitovala nám Shakespeara tak dlouho, až jsme ji prosili, aby už s tím přestala. Ale hraní milovala, také mimořádně recitovala. Shylocka, Woolseyho a další postavy ze Shakespeara. A poslouchal jsem ten zvuk, stejně jako manžel, který psal poezii. A právě v tom prostředí jsem vyrůstal, zdědil jsem poetické nadání také od otce a i od matky, která byla učitelka a milovala zvuk a rytmus poezie. A právě to předurčilo moje směrování ve velmi raném věku. A kolik vám bylo? Možná 8 nebo 9. Protože pravděpodobně v této tradici, když vezmeme poetickou tradici v anglickém jazyce, ale musíme si uvědomit také tradici politickou, tradici francouzskou, francouzské poezie s velmi konkrétním politickým vyzněním. A vaše hudba dala zaznít slovům, dala zaznít myšlenkám. Co bylo pro vás v té době důležitější? Myšlenky, ideály, obsah nebo zvuk poezie jako takové, zvuk jako takový? Nevím, zda jsem to takto rozlišoval. Já jsem jenom věděl, že jsem chtěl psát ve verších, v rýmech, v metru. To dělal můj tatínek a matka to podporovala. A zároveň jsem slýchal hudbu ulice. C.
celá myšlenka rytmu pro mě se stala synonymem života. Dionysos Kapsalis hovořil o intimitě proslovu v poezii. Cítil jste také osamění a nebo společenskost díky básním? Byl jste osamělé dítě a nebo vás naopak poezie vedla ke společnosti? Dítě, které je osamělé, které se dívá do svého nitra a hledá impuls ke psaní, aby mohlo vyjít do světa, anebo jste vnímal čistě společenský aspekt básnictví. Já myslím, že recitace byla součástí mého života od samého počátku. Měl jsem protestantské učitele, nikoli katolické, kteří nás nutili recitovat. To jistě souviselo s jejich učením obecně. Ale co nás opravdu naučili, byla nejlepší literatura. Museli jsme se učit recitovat Shakespeara z paměti. A nejde jenom o bohaté kulturní zázemí, z kterého jsem vzešel, ale také volba učitelů, kteří se rozhodli nás vzdělávat v poezii a poezií, protože to důležité o chudých zemích je, že si nemohou dovolit kupovat brak. A ten si mohou dovolit jenom ti bohatí. Já si dovolím jednu věc. Bez poezie by byl chaos. Ale poezie jako taková představuje formu a disciplínu. Věříte tomu, zda poezie je také kázeň? Zda jste tu kázeň musel dodržovat jako dítě? Já jsem měl takovou teorii o umění a mladých lidí. Mladí lidé potřebují disciplínu, potřebují kázeň, touží po ní, protože to vzrušení, které přináší disciplína, my už si neuvědomujeme. Někdo se chce naučit dobře hrát basketbal nebo dobře psát. A my děláme tu chybu, že mladé necháme, aby si dělali, co chtějí. Zatímco oni touží po tom vzrušení a napětí disciplíny, kázně. A to je také zajímavé o dětství, protože Mandelštam a další mimořádní básníci si ponechali své dětství, nejenom hudbu dětství, ale svobodu dětství do dospělosti. Ta jim umožnila udělat cokoliv. A to i z hlediska kázně, i z hlediska svobody, protože podle mého názoru literatura je cesta ke svobodě. Je to jedna z cest, která nám umožní naplnit svůj potenciál, osvobodit se. A vnímáte také svobodu, která přichází z poezie, z literatury? Tomu jsem úplně nerozuměl. Být svobodný jako básník. Osvobodit se písní, protože píseň sama je svoboda. Ne, já říkám opak. Mladí lidé se nezajímají o svobodu formy. Naopak, mladé zajímá ta kázeň, která vychází z formy. A myslím, že zapomínáme na to, jak jsme chtěli sloužit jako děti. Ono se dnes říká, že máme děti vychovávat svobodně, že dětem se musí dovolit to a to, ale já si ze svého dětství vzpomínám na to, jak jsem se snažil dostat do té formy, která mi byla přidělena, a dodržovat ji. Otázka, která je filozofická i poetická, otázka zázračného prozření, nadšení, obrovské energie, kterou cítíme v takové kázni, disciplíně, ale něco, co cítíme, co žije, co je živoucí. A já myslím, že to už je pro mě až. Teď dovolte, abych pozval na pódium skvělého překladatele, pana Miroslava Jindru, který přeložil knihu Dereka Walcotta. Vlastně Bertníková byla redaktorkou té knihy.
jmenuje se ta kniha Hostina života. Tato kniha byla dána na, se dostala na český trh v loňském roce. A pro mě je skutečně obrovským potěšením, že mohu pozvat na pódium skvělého překladatele této knihy Miroslava Jindru. Ready? Yeah, you begin. You begin, yeah. You begin with the English, with the original, yeah. And then I'm translating. You gonna read first? You are going to read it in English, right. Yeah, okay. Ty básně bude číst pan Volkot v angličtině a po něm pak v češtině pan Jindra. Prelude. I, with legs crossed along the daylight, watch the irrigated fists of clouds that gather over the uncouth features of this, my prone island. Meanwhile, the steamers which divide horizons prove us lost, found only in tourist booklets behind ardent binoculars, found in the blue reflection of eyes that have known cities and think us here happy. Time creeps over the patient who are too long patient. So I, who have made one choice, discover that my boyhood has gone over. And my life, too early, of course, for the profound cigarette, the turned door handle, the knife turning in the bowels of the hours, must not be made public until I have learnt to suffer in accurate iambics. I go, of course, through all the isolated acts, make a holiday of situations, straighten my tie and fix important jaws, and note the living images of flesh that saunter through the eye. Until from all I turn to think how in the middle of the journey through my life, oh, how I came upon you, my reluctant leopard of the slow eyes. Preludium. S nohama skříženýma přes denní světlo obzírám skvrnité pěsti mračen, jež se zhlukují nad buranskými rysy tohoto mého svažitého ostrova. Parníky, které porcují obzor, mezi tím dosvědčují, že jsme ztraceni, že nás lze objevit jedině v turistických průvodcích, skrze sluncem rozžhavené triedry, najít jen v modrých odrazech očí, jež jsou jako doma ve velkých městech a považují nás za šťastné. Čas se plazí po trpělivcích, kteří jsou trpěliví už moc dlouho. A tak i já, učiniv jisté rozhodnutí, zjišťuji, že mi skončilo dětství. A můj život, jistě, že dosud příliš krátký na hlubokomyslnou cigaretu, na stisknutí kliky, na otáčení nožem ve střevech hodin, nemůže být zveřejňován, dokud se nenaučím trpět v přesném jambování. Jistě, že provádím všemožné osamělé skutky, dělám si svátky z různých situací, rovnám si kravatu a důležitě vysunuji bradu, jakože vnímám živé obrazy tělesnosti, které se kradmo sunou před mýma očima. Až se nakonec od toho všeho odvrátím a začnu se sám sebe ptát, jak to, že jsem uprostřed své cesty životem, ach, jak to, že jsem narazil právě na tebe, ty můj zdráhavý leoparde s rozvážnýma očima. Blues. As a surprise, I'd like to dedicate this poem to Junot Diaz. Say thank you.
Já bych chtěl věnovat tuto báseň Junotovi Díasovi. Řekni děkuju. Řekl děkuju. For six young guys hunched on the stoop, that oven hot summer night whistled me over nice and friendly, so I stopped. MacDougall or Christopher Street in chains of light. A summer festival or some saints. I wasn't too far from home, but not too bright for a nigger, not too dark. I figured we were all one, white, nigger, Jew. Besides, this wasn't Central Park. I'm coming on too strong. You figure right, they beat this yellow nigger black and blue. Yeah, during all this scared in case one used a knife, I hung my olive green just bought sports coat on a fire plug. I did nothing. They fought each other rarely. Life gives them a few kicks, that's all, the spades, the spicks. My face smashed in, my bloody mug pouring, my olive branch jacket saved from cuts and tears. I crawled four flights upstairs. Sprawled in the gutter, I remember a few watchers waved loudly and one kid's mother shouting like, Jackie or Terry, now that's enough. It's nothing really. They don't get enough love. You know they wouldn't kill you just playing rough like young America will. Still, it taught me something about love. If it's so tough, forget it. Blues. Těch pět či šest mladých cápků dřepících na schůdcích verandy v tom horkém večerním chládku začalo na mě hvízdat jen tak ze srandy. Tak jsem se tam teda zastavil na Kristofrově ulici, možná to byl McDougall. Jsem v tom světle lamp byl jistě dobrý cíl. Zrovna byl letní festival nebo nějaký svátek. A náš byt už byl blízko, jenže jsem hloupej negr a kromě toho ne zas vyloženě černej. Abych pravdu řekl, tak pro mě jsme byli všichni stejný, taloš či negr nebo žid. A tohle taky přece nebyl Central Park. Že jsem si byl nějak moc jistý, no to si pište, ten světlej negr v novém sáčku tam tehda dostal pěknou nakládačku. No jo, dost jsem se bál, že někdo z nich by na mě mohl vzít nůž. Tak jsem si to nový olivový kvádro radši hodil přes hydrant. A nedělal nic, spíš jako by se rvali oni mezi sebou. Život už ty přičmodlíky zkoušel dost a tak si na mě chtěli vidět zlost. Ksicht zmalovaný, z nosu milie krev, s tím olivovým sáčkem se měl všem kliku a uchránil ho před kudlou i svýma slzama. Pak jsem se domů těžce štrachal vzhůru čtyřma patrama, když jsem se předtím válel na chodníku, vzpomínám, že čumilů tam bylo kolem velmi mnoho a jedna zřejmě máma od těch kluků, že na ně křičela, už dost to stačí, nechte toho. Vlastně se houby stalo. Jen lásky poznali ti hoši zřejmě hodně málo. Já věděl, že mě zabít nechtěj asi, jen si tak hrajou na tvrďasi, což každý mladý Američan zkouší rád. Však měl bych vzít si z toho poučení, jestli je láska takhle tvrdá, tak moc není o co stát. Sea grapes, that sail which leans on a light, tired of islands, a schooner beating up the Caribbean for home, could be Odysseus homebound on the Aegean, that father and husband's longing under gnarled sour grapes is like the adulterer hearing Nausicaa's name in every gull's outcry. This brings nobody peace. The ancient war between obsession and responsibility will never finish and has been the same for the sea wanderer or the one on shore, now wriggling on his sandals to walk home since Troy sighed its last flame and the blind giant's boulder heaved the trough from whose ground swell the great hexameters come to the conclusions of exhausted surf. The classics can console, but not enough. Hroznovníky.
To plachtový, jež naklání se k světlu znaveno plavbou mezi ostrovy, ten škuner, který brázdí Karibik, na cestě k domovu, jako by Odysea nesl Egejským mořem zpátky domů. Ta touha otcovská i manželská, pod skroucenými nakyslými hrozny, smilníka připomíná, který v každém z křeku Racka slyšel město slyšel jméno Nauzika. Nikomu nevnese to v duši mír, ta starobylá válka, již zodpovědnost vede z posedlostí, neskončí nikdy a je stále stejným hořem od toho dne, kdy v Tróji zdechl plamen poslední, obdobně tomu, kdo teď v sandálech po břehu míří domů, jak tehdy plavci roky bloudícímu mořem, ve kterém balvan slepým obrem vržený vytvořil mocný val, z nějž potom zrodili se skvělé hexametry, znaveně vrhané na břeh vlna za vlnou. V klasicích můžem nalézt útěchu, však ne dost účinnou. Two more poems. Ještě dvě básničky přečtu. Half my friends are dead. I will make you new ones, said Earth. No, give me them back as they were instead, with faults and all, I cried. Tonight I can catch their talk from the faint surf's drone through the canes, but I cannot walk on the moonlit leaves of ocean down that white road alone, or float with the dreaming motion of owls leaving Earth's load. O Earth, the number of friends you keep exceeds those left to be loved. The sea canes by the cliff flash green and silver. They were the seraph lances of my faith. But out of what is lost grows something stronger that has a rational radiance of stone, enduring moonlight further than despair, strong as the wind that through dividing canes brings those we love before us as they were, with faults and all, not nobler, just there. Mořské rákosí. Mnoho mých přátel už tu není. Já ti obstarám nové, slibovala země. Ne, spíše ty staré mi vrať ze zapomnění a takové, jací byly i s jejich omily, přiveď je zpátky ke mně. Dnes večer zní mi jejich hlasy z hukotu mdlého příboje skrze hustého rákosí klasy. Však neumím brouzdat listovým hladiny zalité měsíčním svitem, ma ani plout zasněným letem sovím, daleko od zemské tíže. O země, přátel, co u sebe hostíš, je víc než těch, k nimž naše láska nás doposud vlíže. To mořské rákosí pod strmým útesem je stříbřitě zelené. Vydával jsem v něm oštěpy své víry, však z toho, co ztraceno, vyrostlo cosi skalené. Rozumem v kámen, který vytrvale září nedotčen měsíčním svitem dál, než je zoufalství. A jako čeřivému větru se mu daří skrze to rákosí nám vracet ty, jež stále milujem, z té kruté dály, se všemi chybami, ne lepší, tak, jak jsme je znali. Last poem. Toto je poslední báseň. The time will come when with elation you will greet yourself arriving at your own door in your own mirror, and each will smile at the other's welcome and say, sit here, eat. You will love again the stranger who was yourself. Give wine, give bread, give back your heart to itself, to the stranger who has loved you all your life, whom you ignored for another, who knows you by heart. Take down the love letters from the bookshelf,
the photographs, the desperate notes, peel your own image from the mirror, set feast on your life. Láska po lásce. Jednou přijde čas, kdy s radostným pohnutím pozdravíš sám sebe, přicházejícího k tvým vlastním dveřím, v tvém vlastním zrcadle a přivítáte se úsměvem. A ty řekneš, posaď se, yes. A budeš ho zase milovat, toho cizího člověka, jímž si sám býval, nabídni mu víno a chléb, a vrať své srdce tam, kam patří, tomu cizímu člověku, jenž tě miluje po celý tvůj život, kterého z kvůli jakési jiné bytosti přehlížel, který tě zná naskrz. Sundej je z poličky, ty milostné dopisy, fotografie, zápisky plné zoufalství, sloupni svůj vlastní obraz ze zrcadla, posaď se, slastně vychutnávej život. You go first. But it wouldn't be nothing.